Zdravíme Sandviky, bez turistů. Jsme tady doopravdy jediný. Pojď. Tak jeď. Jsme na lovu krabu. Jsme na lovu krabu. No, tak to je gigant. To je vůle, ten je. Ten je snad ještě větší než tam ten, co tam byl. Tak pojď. Jsme ten provázek. Pojď do byliku. Ne, ten zpátky. Ne. Tak jo. Oni se drží, jo, jak se úplně drží. Bude večeře dneska. Nešel. Hráš, jo. Jak ho cvakne, ale. Slyšíš, jak to úplně křupe. Tak mu to nezničí, vole. Souboj krabů. Tak to vidí, vole, ten dělky. Malej, velký, dobrý. Aha, ale už je útvak. Mám ušetřil práci. Tak pojď. Co? Jo, to je dobrý. Už někdo měl. To byl jedno půlčák Johnson. Nebo jedno půlčák. Všechno? No, ještě tam je Gigantus. Ještě tam je velký. Jo. Ještě tam je... Jo, dobré souboje. Oh. To mi připomíná hrozně houby, víš, podobá tím, když to. Kolik máme klecí? Tři klece. Čtyři borci. Ještě já.